I migrena mu řekl, že je píča. Je migrena, vole. Nějaká maška, vole. Neznám migrénu. No, ale nevíš. Má nějaká čekajdu zutra. Ty, ráno tě naložím, ráno tě naložím do Čajze. Přivezu tě tam v půl sedmý. Že... Na schvál. V půl sedmý a v půl sedmý už budeš naložený, píče. Vyplavený na pláži, ty vole. Mrlivý mládě. Ležel tam jako voželej volvání. Vyplavený, vole. To bylo tak, já. Daj mi, jak si jdu.